Homiko, zdravá spektita, jsou dalšího videa a tohle video je série Autobahn Police Simulator. Doufám, že jsem to řekl správně, ano, je to tak. V té hře jde vlastně o to, že vy jste takový dopravní policista, něco jako Simir Gerchan a snažíte se jako nějak vyšetřovat ty věci, co se staly a tak dále. Každopádně máme si tady založit nový profil, dáme si samozřejmě Mikey to, dáme si mail, callsign Alpha, Bravo, Charlie, Delta, Echo. Hele, víte co, dáme si Alfa třeba, tak jo, dáme si tohleto, zkusíme si, jak tady jsou ty textury, vypadá to v pohodě, dáme si kampaň a jo, zkusíme to, doufám, že tady bude nějaký tutoriál nebo něco, protože tohle je úplně první spuštění mý hry, takže to je mý úplně spuštění tohle z té hry. Zase jsem to řekl špatně, že jo. Mí úplně první spuštění téhle hry. Tak doufám, že to všechno pojede tak, jak má. Jo, to je loading, já už jsem myslel, že jsme na tom. Ale každopádně jsem docela dost zvědavý na to, jak to bude fungovat. Jak tahle hra bude jakoby zabugovaná a tak dále, protože to je o stejných vývojářů jako Fanbus Simulator. A všichni víme, jak je na tom Fanbus Simulator s bugama, jak je na tom s tím, jak prostě běží a tak dále, takže no, známe to, si myslím, že známe to všichni. Takže tak, hele, welcome to your first shift. To make things easier for you, we'll explain a few things today. Gain experience to improve your rank. Jasně, takže něco nám vysvětlej a tak dále. Your movie, jo, tak dobře, jasně, to jsou prostě to, myš. Use the mouse and the right mouse button to control the camera, jasně, v pohodě. Tak máme se takhle, jo, takhle se hýbeme, OK. Máme takhle VASD, dobře. Every shift you have to deal with a special objective. It's always shown at the top right. Tady, jasně, tady máme ty objektivy, které máme dělat. It's a tak opposite objective, jasně, blablabla. Dobře, jasně, tak jo, máme vehicle, máme zkontrolovat 3 auta momentálně, dobře. Co teďko máme, jak máme nastoupit do toho auta, prosím tě? Jak máme, nebo nemáme jít asi do tohohle auta? Počkej, OK. Control a vehicle using, jasně. Start engine with tohle, F9 se startuje engine, jo, OK. Handbrake F8, ty vole, je pěkný, blbý nastavení. You can leave a station vehicle using F. No a já bych tam chtěl vůbec do něj jako nastoupit, ale dobře, ale necháme to bejt. Zkusme si vzít tohle auto nějaký, jestli to jde. A vypadá to, že tohle to ušlo. Kámo, ale ta kamera. Hej, tak ta kamera, tak to je hrozný, že jo. Tak zkusíme, jo, takhle máme, takhle open. A takhle drive vehicle. OK, dobře, rozumím. A máme nastartovat takhle. A takhle take off handbrake, jasně. A jak couvá, jo, takhle couváme, dobře. Kam máme tady teďko momentálně, můžeme jet kamkoliv chceme teďko, asi to vypadá. A počkej, zkusme tady, tady jsou functions, lights, počkej, tak zastavíme, ale zastavíme, tak a dáme, co jsou dipped lights, co jsou dipped lights, OK, tak to nevypadá, že by nějak fungovalo, co jsou sakra, jo, počkat, full beam, jo, takhle, já už tomu rozumím, OK, takže dáme lights, dipped lights, jo, jasně, dobře, tak teď dáme zase F5 a dáme lights a dáme hazard lights on. Jo, to jsou tyhle sty, dobře, to jsou normální prostě výstražní sv... Oh, tak to jsem nechtěl třeba. A teď, když dáme zase F5 a dáme F6, vyplo se to, to je hlavní. Tak, teď zkusíme dát radiostatus, to asi ne. Jo, tak dáme ready car, OK, dáme ready car. A když dáme F7 a ready station, taky, a tohle to take over arrival, nevím. Dobře, dáme escape a teďkon dáme, dobře, ale necháme to být, pojedeme radši. Vypadá to, že ty funkce tady jsou, OK, a co jsou police tools? OK, hele, radio status, when you hear this sound, please change your radio status to let the station you know what you are up to. Changing your radio status will increase your experience. Jasně, takže nám to vylepšuje prostě nějakým způsobem, rozumím. Use the quick menu at the bottom right, before Mars or the, OK, dole napravo máme, jasně, OK, dobře. Oh, máme ty vole milion achievementů. If you are on the autobahn, your status has to be on nula, jasně, status, počkat, a jak změní ten status teda teďko, když dáme, ty vole. Don't forget to, so, jasně, QE jsou indikátory, prostě to budou podle mě blinkery. Háčko je hon, jasně, C, switch interview view, jasně, OK, dobře, a teďko, když dáme ty F5, respektive dáme escape, a teďko dáme, dáme radio status. Tak musí být na jednice. Yes, to máme. Dobrý, tak jedeme.
odbočujeme, nevím, jestli nás úplně budou pouštět nebo tak něco, ale prostě se tam zařadíme, necháme to bejt. Jak zkontrolujeme ty auta? When you are ready behind a vehicle, you can check it by pressing F5, F6, F6 in sequence. F5, F6, F6. Dobře, tak jo, ale nastavení trošičku zvláštní, ale proč ne? Takže F5, F6, F6, jasně, dobře. Když to chci teď momentálně udělat, tak dáme takhle, jo. Takhle ho zkontrolujeme a takhle máme jet za ním. OK, OK, dobře. Folgen, check vehicle, Počkat, jak to uděláme, počkej, tady je vykřičník, OK, a jak to uděláme, tady jsou funkce, tak dáme police tools a dáme, nechci cancel, flag down vehicle, co to je, when you are arriving at the senior status, stop behind the vehicle and follow into the next parking space, OK, máme zastavit za tím autem, tak stůj, kámo, hej, budeš stát, nebo počkej, jak to uděláme? Jo, takhle, jasně, dobrý, máme to, zastavili jsme, OK, dobře, a teďko můžeme vystoupit, jo? Nebo počkej, co máme teďko dělat? Drive to the destination, no to máme. To máme, hele, a teďkon dáme apply handbrake, a jak vystoupíme? Počkat, engine off možná? Jo, a musíme vystoupit, OK, my musíme vypnout, jasně, rozumím, tak jo, hele, jdeme za ním a jdeme si ho zkontrolovat, tak. I pulled you over. Víte, proč jsem vás zastavil? Nemám tušení, proč jsem mě zastavil. Zastavil jsem vás pro kontrolu. Máte ten trojúhelník výstražný, jasně, je v kufru. Děkuji za info, nějaký drogy. Nějaký drogy jste požil před jízdou nebo tak něco? Žádný drogy, OK, dobře, drogy jsou pro lůzry, tak jo, dobře. Uděláme drug test, kámo, uděláme drug test, protože mu nevěřím. Negativní. Dobře, proč ne? Dokumenty, máte všechny dokumenty, driver license a tak dále. Oh, kámo, počkej, takže teďkon můžeme mu napořit nějak pokutu nebo něco takového? Asi jo. Ale ještě dáme ty ostatní, takže first aid kit máš? Jasně, v kufru, ale pak se podíváme, kámo, pak se podíváme. Ty dokumenty, musíme se na ně podívat. ID card, OK, jo, dobře, OK, super, tak děkuju. Vehicle radio, musíme, I need information, jo, jasně, my můžeme takhle, jo, dobře, tak jo, nic nevíme o tom autě, v pohodě, check ID card, v pohodě, tak, aha, tak nic, alkohol, nějaký alkohol jste požil, žádný alkohol, tak uděláme test, kámo, já si myslím, že říká pravdu, hele, já si myslím, že ne, dáme alkohol test, protože já mu nevěřím, zafoukejte, dobře, 0-0, v pohodě, kámo, v pohodě, a nějaký ilegální item nebo nic takovýhle podobného, co ty na to, nemá žádný, dobře, tak jo, hele. Podíváme se do toho kufru. Počkat, co je tohle to? Allow to drive on, co znamená tohle? Check driver. Jo, jasně. Nevidím žádný podezření, co znamená tohle? Warning, tohle to check vehicle. Jo, jasně, musíme zkontrolovat to auto, dobře, tak jo, hele. Zkontrolujeme kola. Profile deep, nevím, jestli je to správně nebo špatně, ale OK, dobře. Musíme zkontrolovat samozřejmě licenci. Exist, emission, jasně, dobře. A podíváme se do kufru, kámo. Lékárnička tady je. Select objects using tohleto. Press F to envy, jasně. A jasně, tak na to se podíváme. Tady nějaký jako další věci nebo nic takovýhle, vypadá to, že ne. Tady je nějaký seno, tohle to baťoch, a jak, počkej, můžu ho otevřít nebo něco takovýho, můžeme s ním rotovat tímhle, a jo, máme ho položit dolů F-kem, jasně, jako předtím, rozumím, a you have taken, jasně, dobře, a tady ta, jo, to vypadá, že je všechno, dobře, a jak jdu teďkon zpátky, to stop inspection, jasně, a teďkon momentálně můžeme ještě zkontrolovat ty pneumatiky na druhé straně auta, ne? Můžeme zkontrolovat pneumatiky. 4-6, dobře, vypadá to, že má jiný, 4-6, dobře. A tady měl 4-3, ne, ale, tady měl 4-3, podle mě. A světla? Indikátory, light stop light, reservy. Jo, to svítí, dobře, v pořádku. A přední, počkat, přední jsme neskontrolovali, a můžeme se možná podívat i do motoru, nemůžem? Nemůžem, ale na světla se můžeme podívat. Indikátory. Počkat, jemu nefungujou ty. Jemu nefunguje levý světlo, kámo. Jemu nefunguje levý světlo. OK, dobře, tak musíme se s ním promluvit. Můžeme udělat pokutu? Jo, vypadá to, že jo. Nebo... Jo, asi jo, kámo, ale teďkom úplně nerozumím tomu, co se tady píše. Tohle z toho, ty věci, OK, dobře.
Penalty byla suma je 30. Tak jo, hele. Dobře, dávám mu sumu. Jasně, v pohodě. No a teď konco. Jo, takže to jsme udělali na 71% kontrolu, což je super. Neskontrolovali jsme lékárničku, dobře. A dali jsme pokutu, super. A excess weighted, to úplně nevím, co přesně znamená, ale to nevadí, kámo. Dobře, ale tak to máme zkontrolovaný, všechno v pořádku. Nebo respektive nebylo všechno v pořádku, ale chápeme. Tak, já musím zpátky do auta a jdeme ho zase řídit, tak. Super, můžeme dál. Musíme samozřejmě nastartovat a dát ručku pryč. Každopádně, vypadá to, že jsme teda zkontrolovali, nebo zkontrolovali jsme naše první auto, což je úplně super, kámo, za to jsem velice rád, ale to ovládání to auta je jako by nic moc, teda v téhle hře musím uznat. Zkontrolovali jsme naše první auto, teďka jsme získali 1% poškození, což není vůbec dobrý. Každopádně to, co jsme zkontrolovali teďka, ne, myslím, nebo nic takový dlouho. F5, F6, F6 to bylo, myslím si, že ano. Každopádně, já ho chci předjet, takže ho předjedu tudy. Sorry jako, ale chci tě předjet. Tak, super. Zkontrolujeme to červený auto, který je právě tady. Zkontrolujeme ho. Dáme, počkej, jak to bylo, F5, F6, F6 to bylo, nebo tak nějak, jsme mysleli, F5, F6. Radiostasus, jasně, ok, dobře, ale tak musíme zkontrolovat, musíme jet za ním samozřejmě. Oh, kámo, to nedělej, ty vole, to nedělej, takhle nebrzdi, ty vole. Tak, teďko momentálně máme dělat co? On bude zastavovat, ne, myslím, on bude zastavovat, yes, on bude zastavovat. Wait, what? Co se stalo? Co se sakra stalo? Nerozumím tomu, ale prostě nás to portlo někam úplně jinam. Nevím, nevím, co se absolutně nevím, co se stalo teďka momentálně, ale to nevadí, dobře, hele. Dobře, necháme to radši být. Tak jo, hele, jdeme zkontrolovat další auto. Jdeme zkontrolovat další auto, co kdybychom zkontrolovali, tenhle nákladňák. Ale já nevím, jak se kontroluje nákladňák, tak na to kašleme. Kašleme na to, protože fakt nevím, jak se kontroluje nákladňák, takže to necháme být. Ale zkontrolujeme tady to z toho oranžový, kámo. Díky moc. Tak, hele, F5, F6, F6. Tak, ne, ne. Jsem do ní naboural, tyba. Nevadí, nevadí, hele. Tak, a teďkon zapneme sirény. A, nebo jak to udělat teďkon, počkej, F6. Emergency lights on. Tak, a zastav, kámo. Musíš zastavit, nebo ne? A jak to udělat, počkej, jak to teďkon udělat? Jasně, musíme dát F7 a flag down vehicle, aby zastavilo, jasně, já jsem hloupej, ty vole, tak dobrý, super. Každopádně oni brzdí hrozně prudce, kámo, ale musíme zastavit za tím autem, on tady popojede, ty vole, ještě o stovky metrů, než zastaví, ale dobře. Nesmíme samozřejmě zapomenout na ty dvě věci, které tam byly. Zkontrolovat tu lékárničku, který jsme měli, samozřejmě myslím tím, který jsme měli špatně v minulý kontrole. Tak. A engine off samozřejmě musíme dát. Tak, super. Vystoupíme a jdeme ho zkontrolovat, kámo. Jdeme ho zkontrolovat. Tak, jdeme se s ním promluvit nejdřív. Dobrý den. Víte, proč jsem vás zastavil? Nemám se menší tušení. Zastavil jsem vás, protože na kontrolu. Normální rutinní kontrola. Nějaký drogy máte u sebe nebo nic takového? Požadoval jste drogy? Ne. Fair enough. Dobře, uděláme drug test. Nevěřím ti, uděláme drug test. Negativní, super, za to jsem velice rád. Dáme alkohol, pila jste nějaký alkohol nebo pil, nevím přesně. Možná sklenku vína, ale před několika hodinama, tak to musíme zkontrolovat, jestli náhodou není to, ale podle mě bude negativní, ne? Podle mě bude negativní, yes, je negativní, tak jo. First aid kit máte, doufám, že ano, já se budu se trošku couvnout s tím o tom, protože jsem tam takhle na to natlačenej. That's not good what happens if you have any... Počkat. Můžu se podívat na lékárničku, but I'm not sure. Nejsem si jistá, kde to je, nebo jistý. Jo, jasně, takže se určitě potom podíváme. Triangle, nebo ten trojúhelník máte, jasně, je v kufru, tam se taky samozřejmě podíváme, děkuji za info. Dokumenty, musíme zkontrolovat dokumenty, bez pochyby. Oh, počkej, takže ty jsi zapomněla doma. Tak to není vůbec dobrý. Musíte to mít společně. Musíme mít kontrolu nad tímhle velikem. Dobře, žádný problém u toho auta nebyl, takže super. ID karta máte? Tady máme, děkuji moc. Zkusíme čeknout tu ID kartu. Přes rádio se dá nějak zčeknout? Dá se nějak zčeknout přes to rádio? Ono to tady nějak bylo, ne? Počkat, check vehicle? Yes, check vehicle. Ne, počkej, to jsem nechtěl, ještě na ty další věci jsem se chtěl zeptat. Ne, já jsem to neskontroloval, počkej, ilegální itemy jsem se chtěl ještě podívat. Máte nějaký? Nemáte, dobře, budu vám věřit, ale chci ještě zkontrolovat to auto. Dobře, jde to, super. Já jsem se bál, že to nepůjde, ale naštěstí to jde, super, tak jo, hele. Co pneumatiky, 6.8.
7D1, OK, dobře, dobře, super. 6D9 a 6D8. Tak jo, parádička, ale podíváme se do kufru. Tak, co je tohleto? Já nevím, jak se to kontroluje, já nevím, jakoby, jak se tam... Nevím úplně, jako, jak se to zase to dělá, ale dobře, hele. Select objects using axis 0 a axis 0. Děkuju moc. zmáčkni F-ko, aby jsme viděli ten objekt jako detailněji. A nebo myší, jasně, nebo myší vybereme ten objekt. Co je tohleto, kámo? Jako tohleto by mě zajímalo, co to se kraje, ale dobře, vypadá to, že to je prostě nějaká... tohleto, to je kabelka, tohleto, dobře, proč ne? Bez pochyby. A tohleto... You have taken look at all objects. Já vím, kámo, ale já se chci podívat, nedá se podívat třeba jako na rezervu, nebo... Dobře, nedá, ok, tak jo. Světla svítěj. Hele, indikátory svítěj, světla svítěj, jasně, svítí, dobře, takže zadní svítí obě. Myslím teda, že svítily obě. Licenci, hele, musíme se podívat, existuje, no děkuju, ale já se chci podívat přes rádio, já se podívat přes rádio nějak. Abort check. Ne, dobře, ale ještě to nebudeme dělat, zkusíme to udělat potom. Podíváme se na světla, indikátory. Blikají to levý, ty vole. Já si nejsem úplně jistý totiž. Indikátor nebliká. Jo, bliká, super. Světla máme, rezerv, tohle to, jo, jasně, to není. Ale zkusíme se podívat, jak je tady abort check, ale když dáme abort check. Ne! Počkej, ale teď jsem to udělal. General look at the drive jsem udělal. Tohle to jsem udělal, ale nedal jsem pokutu. No dobře, ale bohužel abort check to znamená jako ukončit tu prohlídku, ale dobře, ale necháme to být, jdeme do auta a jdeme na další, z toho už se poučím a jdeme na další, další tuhle věc. Tak dáme radio status ready, ready car, tak super. A teďko mám, čekat, co je tohle, ten zápisník, nebo co to je? Vehicle check, check finish, jasně, super, super. Super, tak jo, hele, to jsem nechtěl takhle zabočit, ale v pohodě. Jdeme se podívat na poslední auto a doufám, že to poslední auto bude nějakým způsobem aspoň jako provinilý, nebo jak jinak to říct, prostě doufám, že tam bude nějaký problém, protože bych byl rád, kdybych aspoň nějakým způsobem měl nějaký, jako víc, nějaký zápis, protože jsem dal kromě tamtoho teda pokutu. Když chceme zapnout tohle, tak máme dát F6, F6. F5, F6, F5, to switch on the siren, every single function of your vehicle can be controlled, no to vím. Ale proč mi to píše teďka? Nevím, ale dobře, necháme to být, ale podíváme se na to auto, který je teď momentálně před náma, ale to je Golf. Ale na Golfa už jsme se koukali dneska, na tohle to, nevím, co to je Subaru možná, nevím, nevím, na to už jsme se taky koukali dneska, co bychom se podívali na tu dodávku, kámo? Co bychom se podívali na tu dodávku, hele, F5, F6, F6, zkontrolujeme a uvidíme, jak to půjde, hele. Tak, ukáž. Oh, co to je? Nevím, ale dobře, hele, dáme, počkat, teďko musíme dát F5 a F6 a flag down vehicle musíme dát, aby zastavilo. Mělo to nějaký červený mobil, či co to bylo, takže to jsem velice zvědavý, co to mělo znamenat, ale dobře, uvidíme, co to znamená, tyhle to brzdění je fakt hrozný, ale dobře, ale necháme to bejt. Tak, jak zabrzdíš, kámo? Už brzdíš? Už brzdí, hele, už brzdí a doufám, že už zabrzdí. Zabrzdíš, prosím tě? Mám zastavit za ním. Tak, super, zastavili jsme, takže F9, F8 a jdeme... Apply handbrake, jasně, ještě handbrake. Tak, super. A jsem zvědavý, co nám poví. Tak jo, interview, driver, tohleto. Tak jo, hele. Tak. Máme se s ním promluvit. Dobrý den, víte, proč jsem vás zastavil, pardon, ale nemám tušení. Zastavil jsem vás kvůli prohlídce, jako vždycky. Tak, dáme drogy. Máte nějaký drogy u sebe, nebo použil jste nějaký drogy? Ne. Dobře, férový, dáme drug test, samozřejmě musí být. A nějaký negativ. Dobře, tak jo, věříme mu. Dáme alkohol, použil jste nějaký alkohol, no máte u sebe nějaký alkohol? Ne, žádný vůbec, dobře, tak jo. A myslím si, že říká pravdu, ale podíváme se ještě na alkoholový test, jestli říká pravdu. Prosím, zafoukejte do trubičky a ukazuje to nula, to je super, tak jo. First aid kit máte? Doufám, že jo, protože by to byl jinak problém. Samozřejmě v kufru, na to se potom podíváme. Děkuju moc krát. Trojúhelník máte? Doufám, že taktéž. I'm not going to dig out every stupid little thing from my trunk. What the fuck? Dobře. Je tady někdo ve velice špatný náladě. Pokud mi neukážete trojúhelník, bohužel vám budu muset, jo, nějak jako to zapsat, nebo jest takový, jo. Dokumenty máte? Doufám, že máte dokumenty. Oh, kámo. Kámo, ty nemáš certifikát, tak to je pěkně blbý. I just can't find my tech.
No, tak to je velice blbý, kámo. Inspect documents máme. A jo, tak jasně, to je řidičák v pohodě. Počkat, a můžeme nahoru. I just can't find, jasně, you know. Kámo, tak to bude pokuta, jak byla za vehicle radio. Musíme se podívat na vehicle radio. No entries, dobře, věříme ti, kámo, věříme ti. Co je tohle to? Warning. Check driver, jo, dáme check driver ještě, počkat, dáme check driver. Nevidím žádný podezření, dobře, a ilegální itemy máte nějaký u sebe nebo něco takovýho? Náhodou nemáme, dobře, tak jo. A poslední věc. Jasně, personal radio, tak jo, hele. I need the personal information about Felix Schmitz. Don't worry, this person is a clean record. Dobře, má čistý rejstřík. Budu mu věřit, jdeme se podívat na auto, kámo. Jdeme se podívat na auto, protože u tohohle auta, nebo u tohohle člověka mě velice zajímá to auto. Tak jo, 3 mm, není to málo, kámo. Já nevím, jako teďka momentálně, ale není 3 mm náhodou málo. Nejsem si 100% jistý, ale myslím si, že to je trošku málo, no dobře, ale. Tak, světla, hele, světla ti svítěj. F-ko, indikátory, vypadá to, že ano. Světla tyhle ty svítěj, tohleto. Přední světla při kontrole nesmí chybět. Tak, indikátor svítí, světla, jasně, a levý indikátor taky? Nesvítí. Jemu nesvítí levý indikátor, kámo. Jemu nesvítí levý blinker. Dobře, tak jo, a podívám se ještě na license plate exists. OK, dobře, podívám se do kufru, jestli tam máme všechno tak, jak má být. Protože to je velice důležité. Oh, kámo. Tak ty tady máš jenom takhle dvě věci. No, tak to z tohohle bude problém, z tohohle cítím problém. Tak jo, hele. Jasně, F a Q. Tak jo, hele. Tak, a jdeme k němu. Jdeme k němu. It's me again, I will just look at across your vehicle. A teďko momentálně teda co, dáme mu pokutu. Protože neměl nějaký papíry, neměl v kufru všechny potřebné věci. Jasně. 355 euro, kámo. Za to, že měl špatný světla, neměl trojúhelník, neměl papíry, používal mobil. Jo, tak tohle je ono. Že, jo, ten mobil červený je to, že on používal mobil a neměl dokonce ani driver car. Kámo, hustý jako. First aid check, já nevím, jak to mám zkontrolovat. A vehicle emission, jasně, to jsem neskontroloval, to je pravda, to je pravda. As soon as you have completed the objective of your shift, feel free to end your shift early. Dobře, máme vyžádat nějaký ten, takže jdeme do auta. Máme dát F10. Request shift end, enter the station house. Dobře, dobře, máme jít do toho. Jo, máme nastartovat to, tohle z toho. Máme jít do toho, nevím, já myslím, že nemůžeme do protisměru, takže se budeme muset otočit. A dáme, jo, radio status máme v pohodě, ale budeme se muset otočit, což znamená, že na další odbočce musíme sjet a tam, abychom to měli v pohodě, tak, protože vím, že když, vím, že když jdeme do protisměru, kámo, doháně, to jsem podělal pěkně, ty vole. Když jdeme do protisměru, tak vím, že tam vlastně získáváme damage, což je problém, že jo. Takže to nechcem dělat, takže radši se takhle zajedu. A radši pojedeme takhle rovně a pak někam odbočíme, abychom to měli v pohodě a abychom neměli zase takový velký damage. Tak, ale tady jedeme. Ty vole, já jsem neviděl, že on nám uhne, ale v pohodě. Enter the station house, jasně. Budeme tam za chvilinku, si myslím, jako to auto naštěstí je docela rychlý, jako teďko jedeme nějaký 190, takže jsem si, že úplně v pohodě. Myslím si, že bez problému, ty vole, zrovna mi to dalo to poškození pryč a já jsem zrovna boural. No, dobře, necháme to bejt. A co teďko, no, tady se máme nějak otočit, jo. Tady bude odbočka. A máme odbočit a nějak se otočit, jo. Doufám, že to půjde teda. OK, tak tady to nepůjde, protože to byla jenom benzínka, což znamená, že tady to opravdu nepůjde, takže musíme na další odbočce, které sice, jako je to za kolinku, to je v pohodě, to je tady hnedka přes ten most, takže na tom mostě vlastně my odbočíme a tam to bude úplně v pohodě, protože jo, počkat, a když dáme radio status a dáme takeover. Ne, radši to necháme být, kámo, radši to necháme být. Tady máme odbočit, ty vole, doprava, kámo. Hej, ale to ovládání toho auta je něco příšernýho. To ovládání toho auta je něco tak hroznýho, ty vole, to se nedá. Ale dobře, hele, necháme to radši být, necháme to radši být. Tak, máme tady jet, asi předpokládám doprava, tam byl zákaz vjezdu, ale tak to se dá dělat, bohužel. A tady doleva a potom už vlastně jenom rovně do... A do toho, jak to, jo, tak tady doleva, teda doprava. A potom už jenom rovně do naší, jak se to jmenuje, do naší základny. Asi bych to spíš řekl tak. Dobrý, tak tohle bylo docela v pohodě, tohle ten průjezd, tu zatáčku, to bylo docela OK. Ale teď to muset ohulit, hele, dáme, víte co, dáme si signály.
a dáme F6 a dáme F5, tak. Aby nám všichni uhejbali, abychom měli čistý průjezd, aby to bylo v pohodě, protože nechce se mi tady takhle jet. Víte, co myslím. Kamu, jako vážně? On vidí, že já tam jedu a on to prostě do mě nabourá, protože chce jít do pravýho pruhu. Co to jako bylo? Jako já vím, že asi to myslel dobře, asi mi chtěl nějakým způsobem uhnout, ale nebylo to dobrý, kámo, nebylo to dobrý. Nebylo to vůbec dobrý. Tak jo, hele. Tak jo, už se blížíme do naší stanice. Nevím, proč mi pořád hrásí to rádio. Jo, protože máme ready car. No to nevadí, jo, to nevadí. Už se každopádně blížíme, takže já už pomalu můžu vlastně vypnout ty světla, ale to nevadí, hele. Počkej, please stop. When you are not busy doing something else, you can order a vehicle to... Ne, to nechci, kámo. Nechci. F5, F7, F7, nechci. Nechci, nechci, děkuju. Tak. Tady budeme odbočovat a jedeme konkrétně do té naší... Ty vole, tady asi, předpokládám, tudy. Jo, tudy. Ty vole, co to sakra bylo. Tak jo, hele. Tady zaparkujeme. Na invalidy asi úplně ne, ale to je jedno, necháme to bejt. F9, F8. Door is blocked? Jo, aha, aha, takový, takhle. Ne? What the fuck? Proč je door is blocked? Počkej, možná bychom mohli vypnout ty signály, jako to by asi nebylo úplně špatný. Kde se to teďkon dělá? Jo, takhle, F6. A to je všechno, ne? Počkej, proč nemůžu vystoupit, kámo? Proč nemůžu vystoupit? Já chci vystoupit. Tak počkej, tak dáme radio status a dáme... Arrival. A teďkon dáme... Počkat, radio status ne, ale functions, lights, takhle. Teďkon už můžu vystoupit, proč nemůžu vystoupit, sakra? F9 je engine off. Door is blocked. Proč je, dobře, ale tak zkusíme zaparkovat trošku jinak. Zkusíme zaparkovat někde jinde a trošku jinak. Tak, co teďkon? WTF? Co to, no dobře, ale necháme to být, necháme to být. Jdeme každopádně tam, kam máme jít. Tady do toho modrýho kruhu, nebo co to je. A máme 600 XPček ze 600, co jsme udělali tenhle den, což je bezvadný, kámo, což je super, máme dokonce i achievement. Your objective, Accidents 3, petrol car. Máme teď jakože jít do toho auta a postarat se o ty nějaký nehody, nebo něco takového, co to tam bylo. Asi to vypadá, že jo, my můžeme otevřít kapotu. Ale je tady úplně jomno. Děkuju. Každopádně já si myslím, že by to pro toto video stačilo. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud byste chtěli další pokračování a další videa z té hry, mě to docela dost chytlo, i když je to taková blbost, ale docela dost mě to chytlo. Tak dejte určitě like nebo koment. Já vám děkuji za sledování, mějte se moc hezky, loučím se s vámi a budu se vás těšit do dalšího videa. Adios.